Strana 13, cvičení 2. Přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Úloha A je vzorová celek 543 rozdělen na dvě části, na otazníkovou neznámou a známou část. Takže když k té neznámé části přidám plus 8 známou část, rovná se ten celek. Jak vypočítám tu neznámou část? Když od celku odeberu, kdyby to bylo prkno, uříznu tu známou část, no a zbyde mě tady to, co neznám. Tak, jak to bude vypadat? 543 minus 8 rovná se. No, můžu to vědět v hlavě, dokážu to vypočítat, ale co když nejsem úplně tak dobrý počtář, takže si pomohu písemným odčítáním. Takže 543 minus, a teďka minus 8, jednotky pod jednotky, podtrhneme, no a počítáme. Je to odčítání ze spoda nahoru. 8 a kolik je 3? To nejde, to je nižší číslo, musím si pomoci desítkou. 8 a kolik je 13 a 5. Půjčil jsem si desítku, vracím desítku k desítkám. 1 a kolik je 4 a 3. 0 a kolik je 5 a 5. Takže neznámá část 535. 535, no a teďka, když bych to přečet, mělo by vyjít. Tohle to je vlastně taková kontrola, no tak když už jsem v tom. 535 plus 8, pěkně pod jednotky, podtrhneme a počítáme. 8 plus 5 rovná se 13, trojku napíšeme, jedničku připočteme k desítkám, desítku k desítkám, 1 plus 3 rovná se 4, 5 plus 0 plus 5 ze spoda nahoru rovná se 5 a 543, 543. Mělo by to být správně. Tak, podíváme se na Bčko. Tady nemáme nic. Takže nejdřív ten základní příklad. Celek je rozdělen na známou část 7 plus otazník, neznámá část, tak si tady nechám místo, abych tady nemusel přepisovat ho, rovná se 180, takže jak vypočítám tu neznámou část, když od té známé, nebo od toho celku odečtu tu známou, už se mě to plete. 180 minus 7 rovná se, no tak na tohle to teda písemně ne, tohle z hlavy dáme 180 minus 7, no 80 minus 7, ještě ne, 10 minus 7 rovná se, tak 80 minus 7, 180 minus 7 rovná se 173. Doplním do příkladu za to neznámou 7 plus 173, 180. Tak, pro ukázku stačilo, pro jistotu. Kdyby náhodou. Jo, oboje dobře. Jdeme na ty těžší příklady. Tady už nemáme ten základní příklad. Zrovna počítáme příklad, kterým vypočítáváme tu neznámou část. Takže od celku 498 odečtu to, co je známé, minus 30 a dostanu rovná se tak. Tohle bych taky mohl z hlavy, protože to jsou tři desítky, uberu je od těch 9, takže to je kolik? No, povídejte. 400, no, 68, 468 plus 30 rovná se 498. Tak, tady 722 minus 4 rovná se. No, vypadá to jednoduše, pro jistotu to vezmeme písemně. Takže 722 minus 4 ze spoda nahoru a kolik je? Tak, 4 a kolik je 0? A kolik je 2? Nejde. Takže si půjčím jedničku, desítku, 4 a kolik je? 12, to už je lepší, takže to je 8. Půjčil jsem si, musím vracet. 1 a kolik je 2? 1, 0 a kolik je 7? 7. Takže neznámá část 7 by se měla rovnat 718. Pro jistotu to ještě zkontroluji, takže 4 plus 718, mohu to napsat takhle. Tak, 4 plus 8 rovná se 12, Dvojku napíšeme, desítku, jedničku připočteme k desítkám. 1 plus 1 rovná se 2, 0 plus 7 rovná se 7, tak a dostal jsem ten celek. No, vypočítali jsme toho docela dost, já si myslím, že jste se to už naučili, nebo už jste to pochopili, jo? Jestli ne, tak ještě počítejte dál.